Jedním z bělohorských klišé je, že stavovská vojska na Bílé hoře prohrála překvapivě, protože využívala modernější a lepší taktiky. Jenže to, že někdo používá modernější taktiku, ještě nutně nemusí znamenat, že také vyhraje. A když se podíváme na situaci obou těch vojsk na Bílé hoře, tak nás ta stavovská prohra v podstatě moc nepřekvapí. Rozhodně bylo pozitivní to, že stavovské vojsko na místo dorazilo dřív, zaujalo tedy lepší místo na tom kopci a ten nepřítel císařsko-ligistický ti museli vlastně útočit do kopce, což vždycky je poměrně nepříjemné. To, že tam ti stavovští byli dříve, také znamenalo, že oni tam mohli vykopat aspoň nějaké jednoduché polní opevnění. Na druhou stranu právě to opevnění bylo také jednou z jejich nevýhod, protože to stavovské vojsko už bylo v tuhle dobu poměrně demoralizované. Oni od poloviny září nedostali žolt, neměli dostatek jídla, počasí bylo špatné. A když teda došli na tu Bílou horu a ještě dostali rozkaz, že mají kopat opevnění, tak se jim do toho skutečně nechtělo a vlastně ta jejich morálka byla už úplně rozvrácena. Další nevýhodou toho stavovského vojska byl jejich počet, bylo jich pouhých asi 21 tisíc proti zhruba 28 nebo 30 tisícům vojska císařsko-ligistického. Ono to císařsko-ligistické vojsko se tehdy seřadilo do takzvaných španělských tercí. To byly takové hluboké čtverce, kde uprostřed stály pikeníři, tedy vojáci vybaveni s dlouhými dřevcovými zbraněmi. Okolo nich po obvodu jednotky stály mušketýři, vojáci vybaveni palnými zbraněmi, mušketami. Tyhle ty čtverce tercí sice se na evropských bojištích už pohybovaly desetiletí, účinnost měly, ale jejich zadní řady se zpravidla nedostaly do přímého kontaktu s nepřítelem a ten jejich smysl spočíval spíše v tom, že tou masou těch těl tlačili na ty řady vepředu, aby teda neutíkali z boje, aby skutečně tam tedy vytrvali. Oproti tomu stavovské vojsko se zařadilo do taktiky nizozemské, která byla poměrně novinkou. Výhodou té nizozemské taktiky bylo, že ty jednotky nebyly tak hluboké, kladly hlavní důraz na mušketýry a ti mušketýři stály v nějakých asi 6 řadách za sebou. Vypadalo to tak, že první řada mušketýrů vystřelila, odešla po výstřel dozadu, další řada střílela a takhle postupně rotovali, takže byla zajištěna v podstatě nepřetržitá střelba. Nizozemci, kteří tu taktiku vymysleli, ti byli taky schopni podporovat tu bojovou morálku tím, že své vojáky dobře platili a že taky byli schopni podpořit v nich tu představu, že bojují za společnou myšlenku. Toho se právě těm stavovským vojákům už v téhle době silně nedostávalo. Místo toho, aby na podzim roku 1620 dostatečně cvičili a ovládali tuhle tu taktiku, tak oni spíš hráli různé hazardní hry, plundrovali okolí, aby měli co jíst, případně se taky bouřili vlastně proti svým velitelům. To, že jejich důstojníci a dokonce ani někteří poddůstojníci tu nizozemskou taktiku zatím ještě pořádně neovládali, tak to už je v podstatě na tom bělohorském debaklu takovou třešničkou na dortu.